Dobrý den pro všechny, kteří mě sledujete a kteří se zajímáte o to, jak se mám, jak se mi daří po zdravotní stránce a tak podobně. Tak mám pro vás dvě informace dneska. První je verdikt z magnetické rezonance. Zní závěr odminula stacionární obraz. Infratentoriálně obraz regrese metastáz ad integrum i drobných lézí, supratentoriálně stacionární obraz několika ložisek do 10 mm. Jinými slovy, minulý rok jsem měl 28 metastáz v mozku, které mi ozářily. Zhruba tady jednu jsem měl asi takhle velkou, včetně toho, ta tlačila a dneska jich tam je jakoby 7 jizev. Nic nového a ty malé všechny jakoby zmizely. Nejsou, jsou pryč. A to tak nějak potvrzuje a vlastně současný nález vlastně jako CTčka na původní plíci, tak tam je fibrózní reziduum, tedy nic v podstatě. To je spolu s genetikou, kterou jsem si nechal dělat 2 měsíce zpátky, tak nějak výsledek pozitivní, protože tam v podstatě buď to bylo pod nedetekovatelnou hranicí, anebo tam prostě nebyl žádná ta z těch mutací, které jsem měl ALK a tu MET amplifikaci. Neznamená to, že bych asi jakoby tam ty buňky jako pořád jako něco nedělali. Znamená to, že na těch všech vyšetřeních vlastně nejsou žádné detekovatelné formy projevu té nemoci. Mám radost, samozřejmě. A jiná věc je to, co mi přišlo zároveň s tím, a to je odpověď z VZP. Já přiznávám, že musím používat umělou inteligenci, abych porozuměl tomu, co se vždycky snaží tou odpovědí říct, protože buď jsem jako úplně natvrdlý, což je možné, a mám na to i papír, ale doufám, že to tak není, protože já tady před sebou mám vlastně už 3 složky. První je žádost o úhradu prostředků, které jsem dříve vynaložil za léčbu, kterou mi uznali a v současné době platí. Říkají, ne, nemůžeme vám platit léčbu, kterou jste si platil. OK, tak zkusím se zeptat ministerstva zdravotnictví, to je nadřízený orgán pro VZP. Ten by měl přece udělat přezkum, jestli VZP dělala jako správně. A ministerstvo zdravotnictví mi říká, ne, nic takového neděláme. A já si říkám, kde jsem udělal zase chybu. Aha, tak ještě poradím jinak dál s právníky a podobnými. A tak podám ještě žádost o odstranění tvrdosti zákona na správní radu VZP. A oni mi zase napíšou, ne. Jinými slovy, my vám uznáváme úhradu léčby a dává smysl a jako jediná možná pro vás správná, ale nezaplatíme vám ji. Ne, prostě ne. Tak jako přijde mi to už jako zvláštně na hlavu. Je to prostě tak, že můj teďka to říká, že žijeme v Absurdistánu a ono to asi tak trošku je. Takže já vlastně sám upřímně řečeno nerozumím tomu právnímu výkladu, o který se tam opírají, protože ze zákona dávalo smysl, jako když vám obsahově potvrdí vlastně, že vaše léčba je hrazená a dává smysl podle nějakého paragrafu, tak se podle toho paragrafu třeba i zachovat zpětně. Ale pravda je prý, že nemusí.
Takže se může klidně stát, že si s náma třeba budou tímhle způsobem jako pojišťovny hrát, že prostě jako se jim tam reviznímu lékaři, který má onkologii první třídy, bych řekl, a třeba moderní precizní onkologii vůbec nerozumí podle toho, co v prvním vlastně zamítavém stanovisku vyjádřili, tak se stane to, že vám třeba nevím, na streptokoka už prostě nenapíšou penicilin a řeknou, penicilin si musíte zaplatit a nebudu vám ho hradit. Jinými slovy, je to prostě už jako úplně absurdní. Obsahově mám potvrzenou léčbu tohodletoho onemocnění, funguje, jak vidíme na všech screeningzích, dává to smysl, ale každopádně je to taková jako hodně zvláštní výzva pro všechny onkologické pacienty, kteří se na mě obrací. A to z toho důvodu, že rozumím tomu, že většina lidí, kteří jsou v tom onkologickém rybníčku hození do toho takového standardního procesu a do všech těch projevů té nemoci, tak nemají vůbec energii a sílu se někde přetahovat prostě s lékařem, přesvědčovat lékaře o tom, aby člověku napsal nějakou léčbu a tvrdit, že to je jako v souladu s ním, ale podle vlastně principů moderní medicíny a potom znovu jako přesvědčovat lékaře zdravotní pojišťovny. A bizarní na tom je i to, že i když tohleto evidentně funguje, tak třeba po Evropě budete mít třeba 1000 lidí se stejnou diagnózou a se stejným problémem a se stejnou progresí, jako jsem měl já. A ti lékaři se o případu mě nedoví, protože prostě i když můj lékař o tom chce referovat, tak je to příliš off-label na to, aby o tom mohl psát. Tak to prostě je. Mějte se krásně.